granátovými vítečným ovocem Henovinardem. S nardem a šafránem, puškorcem, s kořicí, se vším kadidlovým stromovým, mirhou a ale, se všemi balzámy nejlepšími. Jsi pramen zahradní, studna vody živé, bystřina Libanonu. Probuď se ránku severní, přijď ránku jižní, ať voní moje zahrádka, ať její balzámy proudí jak bystřiny. Ať přijde do své zahrady můj milý, a jí výtečné ovoce její. Máte to napsané na
sedulce. Peníze si strkáte až pod nos, abyste věděla, co vám lidi dali. Vás já znám? Vy mě ne. To byste musela být blázen. Ale zdá se mi povědomí vážná vás. No zdraví já. Pohrnul se to! Jde z toho hrůza. Co kdyby to byl třeba? Upír. Podívala bych se, jenomže bych stejně nic neviděla. Papírní jsou věci malé, dám si je přímo před oči a nevidím, jestli je to ořezávátko za 3 koruny nebo za 5, anebo guma za 5 za 3,50 nebo voňavá za 6,40. Holce, to asi nedozvíme, že? Já se teda podívám. Jděte stranou. Opatrně. No nás teda. Co to je? Vážně? Vážně? Ale úplně vážně. Nechcete se taky spodívat? Zahrabal jste ho tady? Podvez.
Já nikdy psa neměla a mít nebudu, leda vlčáka zvolí. Podívejte, dneska je úplněk. Můžeš se na něj dívat doma z okna. Jenomže tady fouká vítr. Listí šustí, komáři štípo. No mě nejdou. Thank you.
Dobře. Dala jsem mu celé své dnešní výško. Tak nashledanou.
teče ti krev? To horko. Rád. Vždycky mi teče. Utřu ti to. Zůstaň, kde jsi. Jsi celý mokrý, to aby nebyly vidět slzy. Myslíš si, že víš všechno? Pusta. Odpuštění. To neumíš. Zapomnění. To nepomůže. Vždycky mi pomohlo. Udělám si v hlavě cvak. Tam, kde něco bylo, zde je černá díra. Jsem jedna velká jáma. Já jsem jáma. Já vím. Pojď ke mně, je to jedno, kam se zřítíš. Dole je smrt? Já nevím, já jsem jáma. Zemstine, co by z toho bylo? Musí pořád něco být. Jsi celá od krve. Je tvoje. Mám ano rád. Už ti cvaklo. Ne, zatím ne. A to mě děsí. Ale je krásná. Já vím. Vždycky, když ji mám, tak se mi to celá pozve. Napiš mi básničku. Proč? Ani je píšeš. Jenže nikdy žádnou nedá. Co na to? Napiš mi je. Budu si tak představovat, že mě máš rád. I když to nebude pravda. Tak napiš, že miluješ jí. Doopravdy. Můžeš to napsat i vlastní krví. Trefuj za sklo. Váháš. Dotkni se hrdu a píš. Miluji Anu. Co pak já vím, jestli je to doopravdy? Teď? Tak to si ten chudák na dně jámy. Tělo rozmlácené na kamenech. Asi ano. Tak to si s tebou můžu dělat, co chci. Ano. Jdi do vody. Vylov mi tamhle tu minci. Byl jsi tam dlouho. Sám se neutopíš. Pořád mě to táhne nahoru. Ještě. Nejde to, viď? Pojď blíž. Studíš tu minci. Angelo! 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 Proč volal si mě na svou? Proč ta tvoje lhala? Jsi ďábel. A ty anděl. Dost. Už dost. Nechám svou hodnou sestřičku. Nebo už nejsi můj bráška. Jak pak by ne? Andělíčku, můj stráčničku. To je dopekla bohušičku. Thank you.
přes půl města a ani někdo čuměl. Nemohl bych už taky říct něco jiného, ale já o tebe neslyším, jseš samý běda, dlouhá rusálko beda. Rekevke. Stalo se něco. Podívej, jaký jsme pěkný párek. Ty vodní, já rusálka. Ubohá rusálko bledá. Tak to nekáš. Proč se děje něco zvláštního? No, běda. Já musím chodit do práce, zdvíhat telefony a být milá na ty deberty, co nám pořád volají. Ze sluchátek se na mě valí ta jejich stiská vděčnost, když mi diktují adresu, na kterou mi mám poslat hrníček, který právě vyhráli nějaký přiblblý soutěž. Pravda, a někdy mu schválně rozbiju a pošlu jim jenom střepy. A vy měli jste. Střepy nesou štěstí. Tak něco rozbiju a budu taky šťastné. Bohá, Rusala Kobleda. Jsem si myslela, že tě to tady se mnou bude bavit. Když půjdu za Rusálku. Ty ti máš tak rád? Rusálku ano. Ale já jsem teď Rusálku. Au, kousla jsi mě. Promiň, odpust mi to. Jsi celá od krve. To nevadí, když je tvoje. Ja,
ptáte se o skleničky. Tady jste zpátky. Tak si dáme, ne? Nebych se opila. No, mám,
Slyšel všechny naše vzdechy. Musí naslouchat. Je to básník. Nikdy nic nenapsal. Ještě napíše. To by to vůbec nevadí. Je to jeho osud pozorovat život. Ale... Nechci ho ztratit. Ale však ty jsi chtěla žít. Ale já ho chci. Hluboko nebě stehná. Sestra mi zavržená. Ubohá rusa odavřená. Jedna odměna. Dane. Ano. Můžeš na to zapomenout. Prosím. Nechci už zapomínat. Co by mi zbylo? Může to být všechno jako dřív. Když jsem běhal mezi stromy, zakopl jsem a jak jsem se poručil k zemi, viděl jsem padat hvězdy. Co jsi střál? Nic. Jen jsem se smál. Kšeftuju. S rakvema. Hráš
Slasti. Nechci. Tak si tady schyni a čekaj, až to bude opravdu. Počkej. Měl bys to
s ní taky zkusit. Já to takhle neumím. Tak si představ, ty rybičky proplouvající a pak to nesamu. A je to hezký. Možná ještě ještě. Neumím to takhle. Každý to takhle umí. Všechno, co jsi kdy viděl, slyšel, že to snil. Všechno umíš. Jenom máš strach to udělat. Já vím, že se bojím. Tak se toho zbav. Jak se motácí mezi stěny stromů. Ježíš, jak kdyby vypadla z rohu hojnosti. Bere ptáků zpátek. No jo, ale my vidíme. Před chvíli mi vyznala lásku. Takové nelžou. Řval jsem na ní, aby šla pryč. Té bolesti. Co já s ní? S láskou? Ne z ní hrůza, jako bych vedle ní nebyl. Tak se jí zbav! Thank you.
jsou dodání připraveny dva kusy rakví dřevěných lakovaných s vymakrovým polštářkem. Papírové boty černé stůj, 34 kusy, chryzantemi, píle a věnec. Možná, že se zblázní. Pustit se, ale takhle. Líbat se s chlapem. Ano! Já se s ním nesvědče milovala. Byl celý silisky a z nosu mučovali chlupy. Kupání vaší nohky se prodlouží z důvodu přítomnosti spodních vod. Zasíláme účet za zdivo, dovolíme si vám teď zaslat katalog náhodního kamery. Uteču a věci mu vyhodím ven i tady v pytli. Jen si křič. Já byla nevěrná, to jo. Ale vy nevěrnej. A ještě takhle hnusně. Aby to tak bylo době. Daníku. A co? Je opilej. To vždycky takhle křičí, jak je mu špatně. Kolik ti šel ty, násosko? Že by zvracel. Bleješ! Teď pojď. Stydí se nás. Ty jsi neříkal. Došla mi slova. A básník, němý jako ryba. Taky jsi smozlá na to běnce. Znám to potom nemohl ani napsat. Dům je vlhký, schody kluzký. Kolik to? Volí. Patří ti to. Žensko, to bych ti možná ještě odpustila. Třeba bys mi mohl něco namluvit, že třeba Ondra nebo tak něco. Ale jak si mohl líbat kapa? Už je to pryč. Třeba se to vrátí. Nevrátí. A konec. Když na nic nemyslíš, zavřeš oči, vyjde to skoro na stejno. To snad nemyslíš vážně. Už je mi to jedno. Najednou. A kde jsou ty krásné řeči o nás dvou? Kvůli nim jsi mě měla ráda. Já tě mám ráda pořád. Jenom o tom neumím tak hezky mluvit, jako ty. Kdo mi to odpustí? Já. Zapomenem na všechno. Mám jen, co mi kdo dá. Co zbyde na nás? Smokli mi tvé ručky. Práci a... A ty o tom teprve něco víš? Já? No náš, obraceš prach. O čem to mluví? No tak se pochlup. Stáhoj to na dno. Samou láskou, ano. Ty jsi ale poeta. Vyzima. Dostaneš zápal plic a umřeš. Ani pes po tobě neštěpne. Ten náš už stejně chcí. Kdy se přemýt do ničeho svojího? Čistý. Krásně voňavý po prádílkách. Ano, ty se piješ. Hruzo. Její kosa. Kde je? Kolena. Kosa.
najdem tam nějaký pěkný rubáš. A Milena vám to tam odešlo? Teď běž, potom ti všechno řeknu. Našla tu opatrně, pod domem je spousta vody, hnedle se zřítíš. Co je s ní? Pořád se ptáš. Je mrtvá? Zahrabal si k tomu mrtvýmu psovi?